Ježiši Maria. Tak. Co vždycky člověk rozlídne a to je na něj kouká. Ještě pak můžeš udělat takhle zrcátku. První prvek tý posloupnosti je 10. Jsem byl nějaký rozhrašený. Každý další prvek tý posloupnosti je zároveň tímto výrazem. Tak, teď mám mě limita této posloupnosti. Ale je ten content jako 18+, protože se to ujíš nějaký děti, tak se to asi naruší. Tak aspoň nalákáme k matice. Jako výrazivo, s tím bych kurva problém neměl, ale ten zbytek, co to uvidí, to A, N, už jedna je B. Jako, že jste zapsali obnosti nula víc. To je 6 nebo B? 6 minus 5, to nebo A. No, aspoň jsme ji napsali tu čárku. Jestli to měl nevyřazně. To zmírňuje její účinky, není neomezená. Co není neomezený? No to odmocněno. Bez ty čárky funguje furt dál. To je to další, jo, to jsou smíšený zlouky. Ne, já už to chápu. Uf. Věděli, co děláš, ale... Co jsem to druhý člen. Já jsem vypisal člen, poslal vlastně. No, to říct, že to blížíš, jo? No, to druhý, začátek, jo. Tak jako intuitivně bych řekl, že to blížíš, chce. Takže 11,5... Ale kdo to vymyslel? 11,5, že to je jako pod 5, českou tím moc jako netelkuje. Že 11,5 je pod českou, tě jako nějak... Netrhání si myslíš, že se blíží k 6. A další krok bude asi ještě menší než 11,5. Tak to asi nebude k 6. Okay. A bude to vždycky 6 minus něco, že jo? No. Tak to... A bude to... Jo. No a když tam vyjde něco... Nebo jedině bys myslel, že to jde jako pak zase... Jako... Dolů a pak zase nahoru. No, což by teoreticky mohlo, že jo? To by teoreticky mohlo, no. Jako skoro mi přijde, že by to tam mohlo jít trošku kmit. Minus 43 polovin. Takže bych se to zapomněl převrátit. Minus 2,43. Co? Minus 2,43 polovin. To jsem dával 5x11 dělal na 2 místa, 5x2 dělal na 11. Takže to je 6 minus 10, 11. Aha. Všechny operace z hlavy machrovat, pak to takhle dopadá. A že dobře budu musím do té šťárky. Ty vole, bez závorek. 56, 11. Aha, tak si to blíží spíš čemu si, do 6. Tak jim aspoň. 5. Pále 5, no. Tak jak to ukázat? A došla přítel tam bude. Což jako, jestliže to čistě teoreticky. Náhledem. Jestli se to blíží 5, tak 6 minus 5 lomeno 5 by se taky mohlo blížit 5, tak jako dávalo by to i smysl. To je správná obvaha. Není to zase obvaha, nahle obvaha, to je dobrá. To jsem byl dobrý, ale to dokázání už je horší. Jako když člověk řekne, jak to má dokázat, tak je to jednoduchý, ale vymyslet ten postup. Proč to teda mám na někomu chytrýmu? Definice? Definice jak je to? No, aby zkusil nějaké kritéria třeba. Jak? Rozdílový, podílový. Jo, takhle. Už ani nevím, jak typu, že tam buď rozdíl nebo podíl, jasně, to jsem pochopil. Dostali to jednu ticho. Tak aby to slyšela. Zajímá had. Obšlo. Ne. Jako ano, ty doty ano, ale... Pět ježiba. To je zajímavější. Pět říká. Že on to je takový jako... Tak je takový motiv, že bych se jenom. To je zajímavý.
jste to mám dobře. Jak na to přišlo jenom, ne? Jako by to špatně? Když se od toho odečtu pětku. No. Jo, takhle. Na jedničku a to se rovná tomhle. Tak to by bylo dost divný, kdyby se jenom špatně. No, z toho plyne, že vlastně rozdíl od pětky se by vždycky vydělí a n. No, pevně. A? A teď tím pádem se to bude tým 500 blížit. Všechny, ta implikace mi trošku unikla, proč je tam tak silná. Zřejmá, nebo 100% pravdivá. Ať budeš mít diferenci a n a pětky jakoukoliv, tak se zmenší... Když se zavedu no. Postupnost BBN rovná se a... On je tam... Jo, jestli AN bude u pětky, tak se ta diference zmenší o pět. Průsob by bylo, kdyby AN uteklo pod jednu. Jo, ty ještě nedokázal, jasně. Dokazuje tohle, že AN nebude nikdy pod pětkou. To si úplně nemyslím. To ne. A to bychom se potřebovali, že jo? No, ty potřebuješ, že limita je 5, ne? To neznamená, že to nebude nikdy pod pětkou. No jasně, ale teda si chcete radu, tak když ukážete, že to je vždycky nad pětkou, tak o to víc pak bude jasný, že tady by to mohlo být třeba 5. Bude to potřeba další části důkazů, pokud nebo budete důkazy dělat úplně jinak, než to znamená já teda. Takže mám tohle je za začátku kladný a já to vydělím něčím, co je jak kladný a větší, takže tím se to zmenší a zároveň to bude pořád kladný. Dobrá. Pak už se dostaneš pod jedničku. Jo, on to stane furt, furt kladný a z plus 5, tak to bude nad jedničkou, jo, jasně. Bývá to ta zličina. Bezpečnostní zóna je to. Abych to bude formálně, by to... A bych to měl úplně jinak. Jak? Smíchem, okej. A dál? Smíchem. Jo, proto... Jo, ale tam se vlastně musel nejřív pak přemíst do... Ovečka tam je a N. Spousta problém. Třeba to je to problém s tím, že je to rekurzivní. Tak to úplně nepředělal si, no. Na nerekurzivní, nebo nevím, jako. Taková, ale já vím, že se to... Pokud je tohle menší než jedna, tak vím, že se to vždycky zmenší alespoň pětkrát. Myšlenková rychlejší, ne, hubavá rychlejší než myšlenka. Klasika. Jo, teď to je geometrický tvar, mě to je jasný, no. Ale to není blbý nápad, potřebujeme diskrétní geometrický funkce. Zameď. B je menší rovnou jedna. Proč? To je jako... Aha. Proč?
Protože mám že... Jo, už to asi tuším. Asi. To, ne, to vlastně ani nemusí platit tohle. Jo. Já to platím vždycky. To, že já to BBM věděl, je mě něčem, co je větší než 5, takže to budeme menší než BBM. Jo, jasně, jasně, make sense. Actually. Takže tím pádem si můžu napsat. Myslím, že zároveň kam tohle povede. Já bych že... věděl. Trošku. BN plus 1 je menší nebo rovno 10 děleno 5 na N tou. To jsou trošku skoky pro lidi, kteří jsou jako protože já. Protože BB1 je 10 a potom se to vždycky alespoň 5krát zmenší. Ne, 10, aha. A tím pádem to budeme menší než do 10 děleno 5 na N tou. OK, ano. A tím pádem... No nekonečno. To se pro pomalejší, jako jsem já, co to chodno znamená. A ty jsi chtěl napsat limita z 10 lomeno B 5 na N tou, předpokládám, co je v tom smyslu? Ne? No, N tak nekonečno, to, takže tady se zase můžu dosadit nekonečno. No, jakoby... No, dobře. Chápeš asi, jaký s ním problém, a já chápu, jak to myslíš. Ano, souhlasím s tím, že limita z 10 lomeno 5 na N tou. Nekdole. No a? No to, tak teď máme dokázaný, že to limita je menší nebo rovná 0. Čeho? Toho B nebo A? No to, toho B. OK, a? A zároveň víme, že je to vždycky kladný, protože dělíme dvě kladné čísla. True. Takže to je větší nebo rovno 0. A podle téhle definice potom platí, že limita AN je větší nebo rovna 5 a zároveň je menší nebo rovna 5. To jsem si promyslel trošku ještě. Takže jsi dělal BN, jsi se střel takhle, tak pohodě. Takže B1 je 5, že jo? Že jo, že je B1 5. Správně. S tímhle souhlasíš? To jsem musel třeba číst ty řádky nad tím, že bych jim zvolasil ještě jednou. Bn plus 1 je menší rovno b lomeno 5. Bn platí, že se lomeno 5 na n, to b 2 menší než... Jo, že to vrdíliš pětkou. Že víš než pětkou. Limita bn plus 1 je limita bn, s tím zvolasím, ano, s tím posledním jsem psal, zvolasíš. Limita BN musí být větší rovno 0, no protože jasně, BN je větší rovno 0, a limita 0 je 0. Takže když zlimitím ten vztah BN rovná se AN minus 5, tak mi vyjde, že limita AN, to můžu psát doslova, můžu to psát rovno, že limita AN je 5. Už mu papír dobře. Vím, že AN se rovná BN pod 5. Je to, připomeň, kde se vzalo AN plus 1 minus 5 rovná se 1 minus 5 rovno AN. Čtvrtý řádek. Je to? Čtvrtý řádek. Druhý rovná se 1 minus 5 rovno AN se vzalo kde? Z definice Ačka. Že tady mám... Jo.
Prostě jsem dosadil a ono teď jo. Já to dobře, ale se mi to nezdá, co? Je nějaká podmínka tedy, že s tím zlimitením těch posloupností. Existuje takový příklad, kdy to vypadá hodně podobně a ty to zlimitíš levou i pravou stranu a vidíš, že nějaký nesmysl. A já si jenom, že to na tom řekl příklad, co mám žádnout, takže moment. Něco jako, že pokud ta limita existuje, tak můžeš udělat tohle, ale ty třeba, že předu vědět, že ta limita existuje, jasně, což neukázal. A tam něco z minus jedna na jen, dobře pokládám, tam bude jako vždycky takový příkladek, ale nemůžu vymyslet teď. Já jsem si řekl, že tady je kompresor jako na pneumatiky, jak to... Jo. Ono jo. Já si říkám, že se u nás není doktor. Ale to tohle jsou vlastně strašný cíl, takže to mě dokázal, že to limita existuje. No já... Jo, bohavčky. Maybe. Já bych čekal spíš horní a dolní. Jo. Nevím, který z nich je pravý. Dobře. Ten celý falešnej.
a to jsou policajti čepo. Co to toho BN? Jo, takže nejde, prostě tady BN plus jedna, takže jedí to jedno. Jestli až než U. Když nebo nebudeš tam takový jedna, jestli to jo. BN plus jedna. No, dole stát BN na nekonečně plus jedna teda. No, to je vám právě BN plus jedna, tedy N. Jestliže spočteš limitu BN plus 1, tak máš zároveň spočtou i limitu BN a nepotřebuji žádnou policajta, ne? No to je, ale tady tady nemám spočtenou, ale jenom horně omezit. Takže musím ještě i dolně omezit a potom z toho mám tu rovnost. No, to mi přijde spíš jako určení limity, než jako policajti. A BN... BN plus 1 je ještě jedno BN děleno 5. BN plus 1 je menší rovno 10 na... Se dělá jedno entou. Napíšu ještě, aby to bylo No jasno, ale to patří do AN, ne do BN. No. Je pak pravda. Jo. Takže to asi nebude mít dělat problém. A co, což to ne, ale ta desítka tam byla vyloženě umělá, že? To bylo jakoby nepodložená. Vyžiju.
Jo. Triviální, co je triviální indukcí? Cože? No to má na ruce, že něco o triviální dokáže indukcí, ale co? No to, to že VPN je vždycky ranking nezáporný. Jo, jo, jo. To je pravda. Takže triviální indukcí lehký dokázat, že ANK je nezáporný, jo? Vypadá to asi, že to je správně. Já bych se dělal úplně jinak. Je to správně, ale to je divný. Já bych ukázal, že to je omezená monotónní posloupnost. Člověk vím, že má limitu. O to bych nešel. Tak to můžeš ukázat? Dobro. Rofe? To rádi, že s náma vnímáš pátky. Já nevím, co ještě vším. Fakt? Já si skoro nevšim. Já to mám jinde napsaný, kdybych to nechtěl vyměnit. Vyfocáno. Dobře, vyfocáno. Samozřejmě slovo netriviální je nutné používat opatrně. Ale v tomto případě to jenom se vyhrá v případě, chápu. No pak mám pro vás další posloupnost, kterou jsem zvědavý, jestli vyřešíš nějakým podobným způsobem. Jako jsi to dělal teď. Takže já tvrdím, že AN je větší rovno 5, ukážu to indukcí, takže základní případ. A jedna rovná se 10, to je větší rovno 5. Chci, že AN plus 1 je taky větší rovno 5. To je 6 minus 5 lomeno AN. Chci, aby bylo větší rovno 5. To je násobí AN. No, myslím. 6 AN minus 5. Z čeho mi plyne, že AN je větší rovno 5. Tak. A teď ukážu, že to je monotónní, takže klesající. Takže AN plus 1 je menší rovno naopak, menší rovno AN. Takže to je nerostoucí, to ukážu, ne? A tam ještě dosadím 6 minus 5 lomeno AN. Máme jít větší rovno, že AN, což jsem teď dokázal, že je větší rovno 5, takže to bude vždycky kladný. Takže ti můžu násobit. AN na druhou minus 6 AN plus 5. Větší rovno 0. Takže kořeny jsou součet násobek, tak asi minus 5, minus 1, takže 5 nebo 1, ale je to větší než 5, takže asi 5. Čili jo, pro AN větší rovno 5. Nerovnost. Jo, takže tato nerovnost platí, když je to větší rovno 5. Což je, takže je to monotónní, a teď to bylo ve smyslu, že pokud to má jako, takže teď má limitu, kterou označím velký A. Takže tohle. A aplikuju limitu na obě dvě strany. Takže limita tohle velký A. Limita tohle velký A. Což je úplně stejná, akorát je to rovnice jako tohle. Takže mi vyjde, že A rovná se 5. To už je takové elegantnější, ale to bylo hustý, to bylo hustý zase. Profe, zkus přestat řešit věci s lidmi na internetu, to bych povídat. Boj proti všemu. To má už je důležitější než mě. Ano, například boj proti vakcínám s čárkou. Jednou vakcína první, no. Pro Facebooku fakt je tak. Takže jsi došel k tomu A se rovná 6 minus 5 A. Já už vím, že ta posloupnost má limitu. Ano. A limita tohohle výrazu bude velký A. Limita tohohle bude 6. Jo. Limita tohohle bude 5. Jo, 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 jo.
Ale nemůžu tohle použít, dokud tohle nemám. Pěkný. Ten první příklad byl na tohle, že nemůžu zařít tímhle. Ta byla posloupnost zvedená stylem A1 je minus 1 a AN je minus... AN plus 1 je minus AN. Takže minus 1 a 1 je minus 1 a 1, že? A když se člověk udělal... Jak to tam bylo? Kdybych si řekl, že to má limitu, tak zjedně musí mít, že můžu to zlimitit, tak bych psal a rovná se minus a, odkud bych zjistil, že ta limita je nula. Protože to nemá limitu. Mm-hmm. Když to děláš, tak takhle musí ukázat tyhle věci, aby to je monotónní a omezený. Ale tak si začít, že to je monotónní, pak to už by nekonečno. Když je to omezený, tak vím, že to je dokonce to, k čemu to roste, nebo klesá. Pokud to klesá, nebo to je. Když to si počítu a rovná se nekonečno. Tak když mám někdo napsáno, že A je s R, viď, tak jezdičkou. No, a tam by ti vyšlo, že kdyby to bylo... Tak já ukážu druhou posloupnost. Zkus AN plus 1 rovná se AN plus 1. AN plus 1 rovná se... Je takhle. Jako jedno to je jinak, za podruhé. No. Jo. Já jsem říkal, že trošku triviál. A to, ty v podstatě do toho... Je takhle, tohle si limitím, tak mi vyjde, že A rovná se A plus 1 a zjistím, že to nemá řešení, že jo? No. Protože je to nekonečno. No, ale to nekonečno ti z toho asi moc nevyjde. Pokud je... To je, dělám taky kolik. Ale nakonec šlo to platit. Co? Takže nakonec to je nakonec šlo plus 1. Jo, jasně, nekonec to nakonec plus 1 na další generální ese. Tak, máte takovouhle posloupnost. Kde budu psát ty odmocněné bez těch čárek rovnou, protože tomu ztratím teď. Kde tam píšu? A tak dál. A pak to posloupnost funguje. Tak, asi jde mi to dělat posloupnosti. Čo, tak, kde je tam nějaký N? No, to se tady blbě zapisuje, jaký je v tom N. To je jakože třeba prostě máš N odmocněném. Jo, přesně tak. Tady by se trvalo najít nějaký předpis. Proč všichni boj proti všemu? Nebo jich stáno. Tětě. Já to dopíšu. A budeš spát, já vím, no. Pane půl dvanáctý, tak. Pošete. Já budu potišit psa na týdne. Dobrý nápad. Dneska jsem si přes vlastně dokonce dva, aby jsi taky mohl pít ode mě někdy. Hustě. Já mám taky dva, ale si to nešerujem. To má celá vesnice. Já tenhle předtím mi trvalo asi minulý let najít, protože jsem zkoukal mít píčovi. Jako to na předpis je v pohodě, a co s tím? Není limitu, jestli to má limitu. Bude to rostoucí? Přijde mi, že by mohlo být rostoucí. Vypadá to tak, to by se nešlo být těžký ukázat. No, jako by když k něčemu přečtu dva a následně to odmocním. No, to, tak to bude prostě 1,41 plus nějaký drobný asi. No jako odmocněno za dvou a ještě něco ti tam přidá to AN-ko, že jo? No tak to může být pěkně víc než jednu zář, takže... No jak ti mám krát zjistit, že je to větší než odmocněno za dvou? No... To zjistíš, takže... A ne, to zjistíš, že je to zase... Tak to dokáž, normálně. Ještě AN plus 1 je... Jako bude to zjevně kladný, takže tím to asi... Počkat, a nebo měla předtím něco? Takže já chci dokázat. Takže chci dokázat, že to je klesající a dokázat, že to je rostoucí na hodu. Jak jsme se toho mohli všichni nevšimnout. Cože? Že jsem kokot. Ale počkej, tam jsem se udělal nějakou druhou chybu. Jo, protože já jsem pak nechal AN na téhle straně a otočil jsem novinko. Vidíš to? Jo. Ty se sklepíš mojím nerovnost tam, jo? Začal jsem něčím jiným, než jak jsem dokázal jsem to.
Dobře. To můžeš dát do skupiny ve Bad Bath. To je trochu lení při důkaz. Špatný. Já bych je chceme dokázat, že... Jich tak dokazuj. 1, je větší numero rovno a n. Tady. Ble. Tak. Jo, to je to. Citoslovečné vyjádření chuti. Čeho? Chuti. Chuti. Jaká příslovečné vyjádření místa? Na citoslovečné vyjádření chuti. To je příslovečný, ne? Říkám příslovečné učení místa způsobu. Citoslovečné. Nerovnost můžu mocnit na druhou, pokud je to větší nebo rovno. Jedna a to je. Mhm. Přesně tak. No, ono už je žít vlastně na druhou, když je to menší než jedna. No, ale potom se to převrátí, ne? To nepopírám. Já to všechno to můžu moc nic říct. Já jsem se vzpomněl, jak se vlastně. To zůstí. Jo. Protože potom nespím vůbec. Hrdlo rád říká rád náhodný věci, takže jako nic. A ty říkáš, kurva, držu. Nic. Minus a n minus 2 je menší. Ty budete to zvládnit, že já. Že se divím, viď. No a to je asi triviální. To dáš. 5 a 7. Na minus 2 a plus 1. To je něco dobře. Tak je a bude menší než co asi, z těch dvou. Takže... A musí být... Z... Musí jedna, dva. Akorát nevím, co je a, ne, to je trošku matré. A! To žáp. Aha. Tak mýdne se tam nebude asi nikdy, že jo? A je nula. Tak na začátku to s tom intervou je. No ty si dokázal, že už je asi na vždycky, ne? Ne, ty ještě nevíš, jestli to... Jo. Ne. Ty teď víš, že pokud je to omezený něčím, tak platí tohle, ne? Tak teď ještě dokázat, že to omezené to bude mít. Takže já chci dokázat, že... Že pokud mám a n 2, to z toho plyne a n plus 1, nemůžu nebo rovno 2. Tohle je 2 plus n. Tohle se můžu umocnit. To brní jiný teď. No, tak je to omezený a monotónní, takže to má limitu. Teď kolik je to limita? A že člověka píše na nerovnost takhle, to je strašný. To teď někomu píše, Miriam jsem to ukazoval, taky to píše takhle, mě to překvapilo. Ano, je to strašný. Okay, takže kolik je limita? Jak by tak mohla být? No to jako tak vypadá, že to je jasný, ale teď dokáže. Ja, takže teď vlastně víme, že existuje, takže si ji můžeme dosadit. Je to tak? Třeba do toho předpisu? Takže A se rovná... Co myslíš? Zmocnina na... Dobře. Dobře. To je trošku dobrý další příklad, to mám, to byl taky rychlejší, jak jsem říkal. No, jaký to má asi řešit? Že to je, kdybych měl dokázat, že to bude větší než jedna, a
Já vlastně nevím, protože když prošlali jsou většině, že to musí být jenom meta. Make sense. Tak čvěli. Takže to vám můžu zdvojmocnit. Zdvojmocnit? Zaslovat. Zaslovat. A šejnacovat. To je hlavně schemět. Schemět. Tady jsem tak loupa, že jdu anamnéze u pacienta. Schemie, ne i schemie. Ne, to je psychiatrický pacient. Yeah. Takže skutečně dva. No, a my ji tam usadili už na začátku. No, tak říkám, že to jako zřejmě splní. No, takže tak udala ale mě to. Starost. Tak to vám teď ukážu. Máte nějaký pěkný příklad? Co jste tam měl ten příklad s tou odmocninou, s tou limitou? Nevím, že mluvíš. Jo, že když, no, limit, o tom. Když limita posloupnosti je A, tak limita odmocniny z posloupnosti je odmocnina z A. A dokonce to platí pro kátovou odmocninu. Máme kátovou odmocninu. Ale to je za hardcore, ono to napsaný, nemusíte vymýšlet. Na další video.